umíš řídit? Ty jsi nás mám zabil. Au. Sakra. Au. OK. Tak jo, zkontrolovat vybavení. No už máš? Jo, mám. Páčidlo máš? Jo, mám. Tak dobrý. Mám i hák. A k čemu ti je sakra hák? No, já si ho radši vezmu. Tak se ho vemte stejně k ničemu. My jdem a nauč se řídit, sakra. Tak pojď. Kudy půjdem dveřma asi? No tak jako musíme dveřma. No tak povol. Povol, no tak dělej. Nechceš radši můj hák? Co? Počkej, kde jsi? Aha. Jak jsi tam dostal? Mým hákem asi. Pojď. Sakra. Já říkal, že se bude hodit. Jen pojď. Tak jo, ukáž. Ještě přelíst plot, pomůžeš mi? Pomůž mi? Pojď. Dobrý. Mám škytavku. Tak to bychom měli. Vrať mi ten hák. Tak jo, co pak tady máme? Rozdělíme se. Ty běž tam tudy, já jdu tudy. Yep. Tak jo. Tak. Co to máme? Budík. Tak. Psací stůl. Wow. Nic. Počkat, kasička. To je mamlas ta. Už mě neslyší, je to mamlas. Tak jo. Všechny prázdné. Co to je za knihu? Povídání o pejská kočičce, jako vážně. Další budík. Co pak to tady dělá? Laptop. Super. Tak jo. Já musím najít toho mamlasa. Hej, kde jsi? Tady. Hele. Se hodí. Halo, jsem za tebou. Já vím. Tak mě neignoruj, prosím. Tady už asi nic není. Tak to budeš prohledat ještě tam. A já to budu prohledat tady. Sprška. Někdy si říkám, proč ní vlastně pracuju. Co je za stole? Něco tady chybí. To je jedno. Jsem byl tady, furt chodím dokola. Sakra, blbá vila obří. Šce? Penízky. Díky. Pár bobek. Hej, jdu dolů, jo, když tak. Jo. Co zbavím toho mamlasa jednoho. OK, tak co tady máme? Na poličce. Ale. Tak, počítač. OK. To stejně nevezmu do baťohu. Bar. Penízky. 20 babek, opravdu. Čau. Ale mám nůžky a diamant jsem tam našel. Drahokam. Na poličce. Pokáž. Pane bože, co jsi to našel? To není diamant, to je nějaký sklo, prosím tě, co vypadá jak diamant. Diamant. Pane bože, ty taky se bereš jenom po nějakou blbost, určitě. Jež nehrabím zaklad do lednice, zavři to. To moje. Ukáž, já ti ho dám. Ty to je jen nějaký sklo, prosím tě. Diamant. Ach jo. S kým to pracuju? Co je tady dole? Potraviny. Na to. No, tak tady jo, je pořádná zima. Hele, mohl bys jít prosím tě za mnou?
Jestli se mi to povede, tak ho tam zamknu. Ale boj. Já? Pojď za mnou, jo? Prosím, já ti něco ukážu. Okay, Ti no. něco ukážu, jo? Tak, ho tam zamknu navždy. Tak pojď, pojď, já ti něco jenom ukážu. Tam je jako. Běž tam dolů, tam něco, tam něco je. Kde? Mrazák. Tak, a zamknout. Hmm. Tak, teď se zkus dostat ven. Okay. Tady se dá otáčet masičko. Je, promiň, mě se to nějak zaseklo, já nevím, co s tímto, ale ono se to zaseklo, já tě nemůžu dostat ven. Ještě, že mám páčidlo. Já sakra, zapomněl. Ahoj, rád tě vidím. Pane bože, já se ho nikdy nezbavím. Tu. Aby se ještě mohli jít. No já myslím, že už jsme tady skončili. Za chvíli bude zas den. Za chvíli budou 2 hodiny ráno, což se obvykle vrací z práce. Tak pojď. Kde jsi zase? Sakra. Kde jsi? Pojď. Koukej, co jsem našel. Ježišmarja. Co to je? No. Co to je? Nějaký kostým. A co má je sakra do kostýmu? Pane bože, s tím běž na maškarním. Ach jo, já jsem nikdy Tady máš količníkovou kouli. Tam. Ježiš, k čemu je mi kulčníková koule? To tady vrať. A nůžky? Ach jo. Pojď se ještě kouknout do sklepa. Berem toho všechno. Motůrek, peníze. Wow. Super. Ty jsi tady něco dělal? Co? Že to tak trošku teče a prasklo sklo. No. Já si myslím, že bychom radši měli jít. Asi jo. Sakra, ty dveře jsme nějak zasekli, nejdou zase otevřít. Jo. Zamkni to. Tak. Dun. Epic. Co může být tady? Ach jo. Nechceš mi to páčidlo na chvíli půjčit? Ne, když máš svoje. Já vím, ale já jenom tady něco chci porovnat, víš? S tím. Jen mi ho prosím tě půjč na chvíli. No ne. Já ho zabiju, toho týku. Proč bych ti měl půjčovat, když máš svoje? Nevím. Aha, tady jsou taky nůžky. No tak proč ne, viď? No, ale zase je. Zabiju. Ahoj. Hele, kolečníková koule, zase další. Hej, moje, ne. Moje jeden. Co jsi tu? Sakra, už svítá, měli bychom vypadnout. Pojď rychle, dělej. Nahoru. Ale ven se dostaneme, ven potřebujeme mít obaháky a má ho jenom jeden. Pojď nahoru, rychle, musíme vypadnout. Sakra, jsou tu zpátky. Kam jsi šel? Jsem tady. Ne, já tě nevidím. Nahoře. Už jsi šel nahoru. Rychle. Tohle je hrozná. Já zapomněl kudy ven. Já teď si na to rozbiju sklo. A tudy. Sakra, špatná cesta. OK. Musím rozbít sklo. OK, chápu to dobře. Ne, to je blbý nápad, to je hodně blbý nápad. Hej, už jsi venku? Ještě ne. Sakra, já se nedostanu ven. Jo, počkej, tudy. No. Ej! Čau, hoj. Ale tak jeden z nás se jenom dostane dolů a už svítá. Ty jsi šéf. Dobře. S Bohem. Nechám tě tu. Ne. Sice jsi mamlas. Sice jsi k ničemu. Ale já tě tu nenechám. Dělej, pojď dolů. Vezmeme to oknem.
kde jsi, sakra? Pojď dolů, pojď k tomu super kulečníku, mám tady pro tebe diamant. Jdu pro tebe, už nemusíš se bát. Už jsem tu. Sakra, to je to špatný. Jsem u super konečníku. Sakra, kde to bylo? Co kdybychom to vzali páčinem? Aha. Můžeš mi říct, proč otvíráš tu garáž? A jak jsi sakra otevřel? Páčidlem? Tak já tady proti tobě jako risknu život? Ne. Já už tě zabiju. Já tě zabiju! Pojď sem! Jak jsi se sem dostal? No, když ses nedíval, tak jsem nenápadně vklouznul. Chci